seberu power cuby. Ty vole, já se dostal úplně do... To se nestalo, já se dostal úplně do... Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska si vyzkoušíme Rosu v Showdownu, naši nejnovější brawlerku. Trošku si ji podusíme, k tomu si otevřeme pár čestek takhle na začátek. Pokud se ti dnešní video bude líbit, budu samozřejmě hrozně moc rád, pokud to podpoříš lajkem. Pokud by se pod tímhle videem sešlo třeba 3500 lajků, tak by to bylo úplně super. A můžeš mi samozřejmě taky přihlásit odběr, protože vím, že můžeš být jeden z těch, kteří tohle video sledují. A i přesto u mě nemají přihlášený odběr, takže to můžeš jít dolů napravit. Když už půjdeš tam dolů, tak se můžeš držet u popisku, protože tam pod prvním odkazem najdeš tyhle ty nádhery, moje trička, a nebo... Au, jak se vždycky bouchnu. Nebo tyhle ty náramky. To je z úvodu všechno, my se jdeme vrhnout rovnou do hry. 10 čestek připravených, jedničková Rosa taky, jdeme si je teda prvně otevřít. 70 coinů, Frank, Bow a 3 gemy, ok, tohle to já to proklikám, to nemá ani cenu nějak složitě komentovat. Event ticket, pěkný. Event ticket, pecka, tyjo. Zapomněl jsem se zapnout Do Not Disturb, ok. 3 event tickety dokonce, no já jsem boháč, tyjo. Česky jsou otevřený, mám 85 event ticketů a ve hře se momentálně nachází Robo Rumble, což je samozřejmě jeden z eventů, ve kterém můžu utratit až 20 tokenů, hovno ticketů. Ale ne v dnešní video je totiž o Rose a o Showdownu, takže zapínáme solo Showdown a jdeme se na to podívat. Ještě jednou zdůrazňuju, pokud jste neviděli video o updateu, ve kterém jsem mluvil o Rose a vysvětloval, jak funguje, předváděl jí tam v jeskyni a tohle to všechno, tak se můžete podívat tady nahoru na kartu, kde to najdete. Tyjo, dobře, dobře, dobře. Další Rosa, další klasika. Mě už to asi nemůže ani překvapit. Já asi jako půjdu někam jinam teda, protože tady je to nějaký moc agresivní. Ale Bow nemá na blízko šanci, ne? On by se jakoby ke mně neměl moc přibližovat. Vyhýluju se a možná se přiblížím, ne, nepřiblížím, kašlu na ně, on utíká. Chytře, protože by měl před Rosou utíkat. Neříkám, že nemá šanci, ale myslím si, že Rosa je oproti Bowovi na blízko ve výhodě. Ještě jsem se nikoho ani nedotknul, takže super abilitka nenačtená to... A konečně, konečně něco, tak pojď. První Bow je dole, chodí jich tady docela dost a moje super abilitka... Fajn, moje super abilitka už je skoro načtená, takže tady takhle ještě něžně našlápnu. To nebylo moc něžný, ještě jednou něžně našlápnu. To taky nebylo moc něžný, ale vyčistil jsem si cestu a už vím, že mě tady nic nepřekvapí. Crow, tak to je překvápko. Ne, ta Rosa je osmičková, ne, já tam nechci. Nestihl jsem ani aktivovat štít, tyjo, to bylo moc rychlý na mě. Každopádně, první hráč, čtvrtý místo, proč ne, 5 pohárků do plusu, jdeme dál, Rosa je teprve jedničková, takže ani 9. místo mě nějak nezasáhlo. Pokračujeme do další hry. Ne, na 5, jo, já musím 5krát uhodit, abych otevřel čestku, to bolí. Ne, tak tady se vůbec nebudu přibližovat, to ani náhodou. Nějaká krajní čestka by se tady pro mě nenašla, jsem takový chudák. No, tak to jsem teda, já jsem věděl, že tam je, ale... Dobře. 9. místo plus 1 pohárek a dokonce mě to posunulo na další rank, no není to úžasný. Krása. Token doubleru, já mám token doubleru 3. Já vůbec nevím, co s nima. Si myslí, že mě tady najde, ale nenajde. Já si počkám, až přijde k těm dvou čestkám. Já dělám, že tu nejsem, já dělám, že jsem utek prostě. Ona to bude ještě chvíli zkoušet. Nebo si ani netroufne? Překvápko, pořád jsem tady. O, to bylo hnusný, to jsi nemusela. Takže teďka takhle proklouznu, seberu druhej, uteču, protože na dálku samozřejmě nemám šanci proti... Piper, jsem přemýšlel, jak se jmenuje, jsem málem řekl Pem. Proti Piper nemám šanci, takže možná, že ji takhle nadběhnu. Ne, ona je úplně hloupá, dobře, neproklouzla. Piper je dole, což znamená 3. power cube pro mě. Tak ta mě mohla zabít, ale byla hloupá, takže tak neučinila. Teď je low. A já mám super abilitku, ale s tou super abilitkou si počkám. Nejlepší by bylo, kdybych s ní někoho překvapil, že tady na kraji, kde nikdo nechodí, asi úplně moc lidí nepřekvapím, jak tak koukám. Tady někde musí být schovaná, ne? Tady to je těsný, aktivuju taky svoji super abilitku, dodělám Rosu, dodělám i Kaju, což znamená 7. power cube pro mě, teď jsem to udělal nejvíc chytře. Málem jsem se ještě nechal trefit, to už tak chytrý nebyl. Piper vypadá, že by se chtěla kamarádit, o to já zájem úplně nemám. Na koho půjdu jako prvního? Daryl bude rozhodně těžší oříšek, to víme.
A pokud se proti mě tyhle dva nespojí, tak jako to mám dost dobrý. Ale já si myslím, že ten Daryl půjde proti mně, no. Takže teda dobře, Daryle. Jdeme proti tobě, aktivuju štít, aby mě tady už nic nepřekvapilo. Daryl je dole, seberu power cuby. Ty vole, já se dostal úplně do... To se dostalo! Já se dostal úplně do její super abilitky. A jako už jsem se tvářil, že mám vyhráno, ale já jsem byl úplně low. A ona pak odskočila domů, říkám, ta je mrtvá. Jenže ona umřela o setinu dřív, než ta její rána dorazila ke mně, která by mě dodělala. První místo, krásných 8 pohárků, což vlastně v pozdější fázi hry, když hrajete nějakou delší dobu za Brawlera, už ani není možný. 8 pohárků za víru v showdownu jde získat jenom na začátku, takže krásný, vysoký číslo, který vždycky rád vidím. Jdeme do třetí hry, Rosa. Když by mě naháněla, tak bych měl výhodu. Nevím, proč mi to zase blbne, prosím. Jo, seš low, seš hodně low, nechala se snahitovat, to byla největší chyba. Rosa je dole, power cube je můj, ale teď se mi to docela sekalo, tak jsem měl docela bobky, jako jestli to projde. Prošlo to. Tady opuštěný boxík, minimálně zdánlivě opuštěný boxík, doufám, že mě tam nepřekvapí žádný bull v křoví. A nevím, co se zase mám tu s ním začít mávat, chytat signál, vylezu někam na kopec asi za chvíli. Hrajeme vlastně healovací showdown tentokrát, není to ten boostovací. On tam fajtí s Mortisem, možná, že když si ho tady naženu, ne, s Kayou fajtí, tak ten, toho jsme tam ucpali, no. Tady bude ještě fight s Kayou, tak Kaya bude low, tak na Kayou si skočím. Přežije to Kaya? Přežil Spike, ale mě už nepřežil, takže Kaya je dead. Máme poslední 3 brawlery a je to 4 Mortis a 4 Bow, který tady fightěj. Pak jsem tady já jako 6 Rosa, takže si počkám, jak to mezi těma dvěma hošanama dopadne a pak tam prostě skočím. Takže strategie vymyšlená, řekl bych jenom, teďka se tady nesmím nechat zabít. Mortis to docela kempí, ale je tam ucpaný, takže bude muset vylíst. Minimálně jsem si myslel, že bude muset vylíst, já si aktivuji ještě super abilitku, aby mě Mortis nepřekvapil a se super abilitkou jsem to opět dotáhl na krásný první místo, což znamená dalších 8 pohárků pro mě, já jsem velice spokojený. A tady bude čekat nějaký další brawler, ale jo, je to Rosa, paráda. Takže to jsem tady už jako projel ty čestky. Mohl jsem je mít, ale moc dlouho jsem přemýšlel. Ty, ona mi vyžadala 4 čestky. Tak to je v háji, já nevím, co mám dělat teďka. Jedině si podat tady tu Piper, která udělala hroznou blbost. Teď tady vidím ještě Mortise, že jo. Je rychlejší než já. Utek mi přímo před nosem. Na paty jsem mu dejchal. Já si myslím, že teď to můžu dotáhnout daleko jedině, pokud se bude hrát na třetího. Že já budu ten třetí, kdo tam přijde mezi tím, co ty dva se budou fightit a budou low, protože já jinak šanci nemám. Vejstnul jsem super abilitku, úplně zbytečně, protože jsem čekal, že do mě furt půjde, ale ona se tomu vyhnula. Je tady ještě někde 4. brawler a běhá tady Rosa, která má možnost spustit super abilitku, takže to samozřejmě vůbec nemám šanci. 4. brawler vůbec někde se nachází, tady 9. Rosa, 5. Rosa, ne, to je bez šance, já nemůžu nic, já jsem chtěl říct, co můžu dělat, ale já nemůžu dělat vůbec nic. Nestihl jsem to aktivovat, 9 power cube versus žádný power cube, to je docela jako silný kafe, nebo jeden, nebo kolik jsem jich měl. Tohle bylo 3. nebo 4. místo, možná to 4. dobře. 5. hra je tady, vidím tady další Rosu, která ale váhá a čestky pod ní nezajímají. Mám pocit, že poskytovatele internetu budeme mít nějak tak podobného, jak se na tebe koukám, můžeš pozdravovat poskytovatele. Omlouvám se, že jsem na tebe takhle naběh. Já jsem se spawnul na asi úplně nejlepším místě na mapě a ještě s mrtvou brawlerkou vedle mě, což znamená, že já jsem se tady právě úplně zadarmo a úplně bez násilí, úplně na pohodičku jsem se tady sebral 6 power cubů, což je do startu úplně neskutečná výhoda. Pobíhám tady sice 6 power cubama jako někdo nejsilnější, ale docela to tady lamím, takže docela jako bobky. Jak to, že nemám super abilitku? Fuj, 8 power cube. Velice krásný číslo. Tady se schovávala, jsem přesně věděl, že to bude kempy. Což znamená, vím o jedný brawlerce. Ještě jsou tady někde 2 nebo 2 brawleři. Tady někdo? Tady mě může někdo překvapit. A překvapil. Je to Karl, který se mě bojí. A tak se schoval chudák jeden. Jak je vidět, tak Rosa má proti Karlovi docela jako vždycky pohodový fight. Zatím jsem jako ještě proti Kayovi neprohrál. Říkal jsem, že je to jedno, proč ona stojí tam, kde se healuje a já ne, proč prohrávám, proč mám pocit, že jsem to totálně projel, ne, neprojel, tohle se bylo docela těsný, nevím, jestli to bylo na webce vidět, ale jo, jsem tady docela jako nervy u toho, každopádně další
první místo, to už je třetí vyhraná hra. S Rouzou se mi zatím hraje skvěle. Samozřejmě vy můžete namítat, že teďka mám s Rouzou málo pohárků, až dostávám vlastně ty nejjednodušší soupeře. Možná na tom něco bude, jo, ale tak prosím, nekažte mi tu radost, asi vážně užívám ty výhry. Zapneme poslední hru, ale tu nezapneme v showdownu, jelikož si chci zkusit něco jiného a ano, tohle to nedělám často. A vyzkoušíme si Rouzu třeba v Hastu, v Trezorech. Doufám, že tady najde svoje uplatnění, protože přece jenom Primo je v tomhle tom o něco lepší, když se na ten Trezor dokáže skočit z půlky pole. Uvidíme. Uvidíme, jsem zvědavej. Spoluhráči mi tu dělají Bow a Pam, tady teda Rouza, Bow a Piper, takže docela jako podobný týmy. Stávám hrozně na zadek, já musím utíct. To se úplně jako nepovedlo, úplně jako nevím, proč tady mám celý jejich tým u svého Trezoru. Rouza použila štít těsně před Trezorem a musím říct, že udělala hrozně dobře, protože já tady mám hrozný teďka problém s tím jejím zabitím. Každopádně povedlo se to. Náš Trezor, že se 76% a jich stále stojí s krásnou rovnou stovkou, takže mám co dělat, abych je dohnal. Hlídá někdo náš Trezor, prosím pěkně? Tak, aktivuju tadyhle to, konečně útočím na jejich Trezor, sundávám procento za procentem. Z jejich rovný stovky to kleslo na 86. Na našem Trezoru je taky Rouza, která tady udělala docela slušný binec Piper, kterou bych poprosil, aby jako táhla do hajzlu. Prosím, aktivuju super abilitku, poradím si tady s Bowem. Zase jsem to tady špatně zahrál. Každopádně dohnali jsme je dost slušně, protože teďka jsme od sebe jenom o procento. A budu bránit teďka chvilku, rozhodně, protože s touhle s tou Rouzou si tady ten Bow sám neporadí. Takže pomůžu, jak jen to půjde, aktivuju svoji super abilitku, aktivuju druhou super abilitku. A Rouzu cizí jsme zabili a tím, jak jsme tady teďka defendili, měla naše Pam možnost zaútočit na jejich Trezor, což taky udělala, využila toho naprosto skvěle a teďka si myslím, že bychom měli jít všichni na jejich Trezor a totálně to tam doničit, protože teďka jsem aktivoval dobře abilitku, je to 23 na 12%, prosím, 14% na 8%, zbývá 7 vteřin do konce hry, je tady nasazená healovací tureta, Bow, Pam, všichni to tady hlídají. Ne, teďka. Až se mi z toho vypla webka, jak jsem nedával pozor. My jsme to, dámy a pánové, vyhráli o 1% na Trezoru. Dokonce jsem dostal ještě post Starplayera, takže veliká radost, skvělá hra, další výhra. Jsem úplně naprosto spokojený s dnešníma hrama, chtěl bych vám hrozně moc poděkovat, že jste dnešní video dokoukali až do konce. Odkliknu si tady ještě ten exit, aby to nehrálo. Pokud se vám dnešní video líbilo, budu samozřejmě hrozně moc rád za like, pokud chcete, tak mě můžete podpořit ještě přihlášením odběru či zakoupením merče. Já se na vás těším zase v dalším videu, mějte se krásně, napište mi něco hezkého do komentáře a ahoj.